Trénink byl určitě náročný, myslím si, že hráči ani nepočítali s tím, že to bude mít takovýhle objem, ale na druhou stranu my chceme po hráčích, aby se posouvali dopředu, to znamená, že od prvního tréninku klademe důraz na to, aby ta náročnost tam byla, aby tam byla intenzita. Myslím si, že v dnešním tréninku se to ukázalo a rádi bychom na to navázali v dalších tréninkových jednotkách. Myslím, že všichni přišli naběhaný, namakaný, bylo to dneska vidět, takže si myslím, že proběh v pohodě, nikdo se nezranil, což je důležité na začátku přípravy, takže si myslím, že to klaplo. Vstupili jsme do toho celkom zhuta. Dneska jsme mali rozcvičení klasické, troška nějaké prihrávkové cvičenia, potom jsme išli hneď do hry na celé ihrisko, kde si nás chcel trenér pozrieť po tej pauze a nejaké behy sme mali medzi tým, takže v pohode. No tak byl náročný, ale s tým sa dalo počítať. No jako bude to dřina, takže už od začátku jsme do toho kopli, ale musím říct, že jsem příjemně překvapený. Cítil jsem se jako v pohodě, občas samozřejmě nějaký krok byl náročnější, než bych čekal, ale bylo to v pohodě.